Zdarec lidi, já jsem Matanovi a dnes tu mám nový FNAF teaser. Na Squad Games se trochu updateoval obrázek, který už jsme měli v jednom z předchozích videí. Teď už na něm jsou i 3 děti. Což nevyvrací teorii, že Squad tvoří hru, ve které budeme mít vlastní restauraci a obsluhovat zákazníky. Protože nám tento obrázek toho moc nepoví, je potřeba se přesunout do kódu stránky, kde je skrytá tajná zpráva. Je zde otázka, a ta zní, co je to paragraf 4. Někteří říkají, že by to mohl být Bite of 87, a pokud opravdu budeme hrát v této restauraci, tak třeba konečně zjistíme, jak se tento Bite of 87 skutečně stál. To je zatím pro toto krátký video všechno, jen jsem vám chtěl ukázat nový teaser a něco říct o něm. Protože tento kanál byl založený na faktech o animatronicích, tak pište do chatu, kterýho animatronika byste chtěli a my pro vás ty fakty natočíme.